Hledáte levný pronájem dodávky ve vašem okolí? Dodávky od 123 Transporter jsou vám k dispozici již od 990 korun. Flexibilní pronájem 24/7. Můžete si tak dodávku pronajmout ve dne i v noci, stejně tak vyzvednout i vrátit. A to nejlepší. U našich dodávek máte neomezené kilometry zdarma. Na 123 Transporter můžete za 99 sekund rezervovat dodávku plně online. Vyberte si na našem webu vhodný termín a vyhledejte vhodnou dodávku. Krátce před vaší rezervací vám zašleme přístupový odkaz prostřednictvím aplikace na váš mobilní telefon. S odkazem můžete svou dodávku snadno a kdykoliv pomocí telefonu otevřít. Pak už můžete vyrazit na cestu. Na konci rezervace vrátíte dodávku zpět na původní místo. Mobilním telefonem uzamknete dodávku a vaše rezervace je dokončená. Takto jednoduše si nyní můžete pronajmout naši dodávku. Jděte na 123-transporter.cz a rezervujte si dodávku za 99 sekund ve vašem okolí.